V dnešním videu bych vás chtěl pozvat spolu s Františkem do naší dílny Krása dřeva na kurzy soustružení dřeva nebo zážitkové soustružení. Kurzy soustružení jsou určeny převážně pro začínající soustružníky nebo již pokročilé soustružníky. Zážitkové soustružení pak ocení všichni ti, kteří chtějí zažít něco nového, naučit se základy soustružení, ale především vyrobit si svůj vlastní originál, misku, pohár nebo svícen a podobně. Soustružení dřeva je jednoduché, pod naším vedením se seznámíte se základními technikami soustružení a svým výrobkem určitě potěšíte své nejbližší. Naše dílna nabízí kurzy už 4 roky a máme stovky spokojených zákazníků, soustružníků a soustružnic. Nabízíme kvalitní zázemí, dobře vybavené dílny. Více informací najdete na našich stránkách www.krasadreva.cz. No a dále ve videu uvidíte ukázky z kurzu soustružení dřeva, které proběhlo v prosinci. Účastnila se ho Katka, která si vyrobila násady pro kaligrafická pera. Johanka, která si přišla vyrobit krásnou velkou urnu, které již rozměry jsou 29x20 cm, vyrobené z třešňového dřeva. No a nakonec přijeli na oba dva dny táta Bohouš a jeho syn 14-letý David, kteří byli úžasní, kteří už měli zkušenosti se soustružením, protože mají doma už vlastní soustruh, ale přišli si zdokonalit ve svých technikách a naučit se něco nového a odnesli si spoustu výrobků, misky, pohár, svícny a David si nakonec vyrobil i maketu struhu. Těšíme se na nové zájemce o kurzy soustružení dřeva a zážitkové soustružení a teď můžete shlédnout, jak se to našim soustružníkům a soustružnicím dařilo v minulém kurzu. Děkujeme za shlédnutí a těšíme se na vás.
Dobrý, jednoduchý.